Pytam ahoj. Další na nás. Přestaň. U prvního videa z Divňochu. Takže to bude nějaký takový srandovní vidí, tak už tady jedný. Oh, pardon, trošku malé spoštění, no. Víte, to jsou naše první videa. A první videa. Tak ukážeme taneček, takže... 3, 4. A Druhý pokus. Slyšíte? Druhý pokus. Víte? Pojď se mě. A to je konec našeho videa. Když jsem vyklíbil. A odběr. Tak ahoj.